kolik stojí tak normálně standardní doučko třeba z matiky? Ale z matiky to pohybuje 200 max. Ty krásu, docela dost, jako já si myslím, že v naší učebně, když sem přijdete a budete platit 80 až 100 korun za hodinu, budou vás tady učit lektoři, kteří učí na výšce, tak si myslím, že to je absolutně revoluční plus. Ještě tady budeš mít vlastně výuku prostřednictvím tabletu, interaktivní. Tady máme zase tabule, budeš mít, každý má svůj tabuli a v podstatě si dokumentuje a zaznamenává svůj postup, ukládá si to do nějaký svý internetové databáze, nějaký e-sešit. Tím pádem neřeší to, jestli si má sebou rád sešit, nemá, ztratí papír, vytrhne, roztrhá pes, nic, má to prostě uložený tady, může si... A má přístup jakože odepsat ze školy, takže když píše test, tak se o to může podívat? Ale jestli to je fréra, nechytěj ho to, tak je to asi myslím, že určitě vymyšlení je to perfektně, teď už je na vás, jestli se připojíte. Jako určitě, já jsem spokojený.